Pokud jste film Sherlock Holmes, Tahy králů, dosud ještě neviděli, tak toto video instantně vypněte a jděte to napravit. Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sam Šenufy a já vás vítám u exkluzivního rozhovoru s tvůrci studentského filmu Sherlock Holmes, Tahy králů. O tvorbě scénáře v covidové době teď naváže herečka Catherine Adéla Putíková. Stvárnila jsem Catherine Moriarty, která byla vlastně hlavním záporákem tohoto filmu, když nepočítáme Jamesa Moriartyho, ale ten tam je samozřejmě tak jako upozaděný a já jsem tam ta hlavní záporák, hlavní záporák. Je na této postavě něco, s čím se ztotožňujete i v realitě? Takže Sofie Tomáš, že? Tohle je to, po čem prahneš. Ani nevíš, jak dlouho. Ne, mně se líbí ten její charakter. Ale nepřijde mi, že bychom si byli úplně podobné, ale naprosto chápu, proč chtěla zabít toho Sherlocka. Jsem naprosto nadšená, protože jsem se podívala i na tom scénáři a jsem fakt ráda, že po dvou letech to konečně šlo do kina a je to hotový a mám z toho hroznou radost. Ten tým byl super, my se známe s Tomášem už od první třídy, takže to bylo super a máme podobné jako názory a nápady. Takže ve výsledku se mi s ním pracovalo fakt dobře a bylo to fakt super. Scénář z velké části vymýšlel Tomáš, protože já se v Sherlockově tolik nevyznám a nemám ho tolik nastudovanýho, jako má Tomáš. Takže hodně z toho děje vymýšlel on a já jsem tak jako jenom dodávala takové nápady k těm jednotlivým scénám. Můžu se teda zeptat, jsi spokojená se svojí tvorbou? Ano, já jsem spokojená s tím, jak to dopadlo a myslím, že líp už se to napsat nedalo. Výborně. Teď se ti chci zeptat na propagační materiály, na kterých se skoro vůbec neobjevila. Jaký na to máš názor? No tak vzhledem k tomu, že moje postava je nová a je tajná svým způsobem, tak je docela logické, že se tam moc neobjevuje, protože by se prostě vyzradil ten princip toho. Jasně. A ještě se ti chci zeptat, oni tě vyměnili za Achima, co? No, na fotce v divadle jsem tam původně stála já a Tomáš se rozhodl, že ne, ty tam stát nebudeš. A místo mě tam na photoshopoval Jáchyma, aby to nebylo tak nápadný, že tam jsem v jeho kostýmu. To je strašný chování. No. Ještě si tě chci zeptat, potkala jsi nějaký nový lidi a když tak, bavíš se s nima doteď? Ano, potkala jsem spoustu nových lidí, moc dobrý kamarády a bavím se s nima doteďka. Výborně, tak já ti děkuji, Áďo.